Od pondělí 5. listopadu do pátku 7. prosince bude přerušen provoz lanové dráhy mezi Újezdem a Petřínem. Každý rok provádíme jarní a podzimní servis, kdy zajistíme provoz na ty další měsíce. Tentokrát bude výluka o týden delší než obvykle. Lanovka se totiž dočká výraznější rekonstrukce. Krom standardní běžné údržby, což je mechanické strojní zařízení, elektrické zařízení, budeme především měnit kompletní kotevní měnič, budeme měnit k němu přívodní kabely, celý řídící centrum uděláme nové. Nebude se předělávat jen zázemí pro lanovky, ale změny budou patrné i pro cestující. Cestující se můžou těšit i na nově vymalované prostory vstupní a výstupních hal, výměnu zářivek. Od zahájení provozu v červnu 1985 do konce roku 2017 přepravila lanová dráha více jak 50 milionů cestujících. Rok od roku vlastně ten počet cestujících stoupá. Rekordem byl loňský rok, kdy jsme zaznamenali přes 2 miliony přepravených cestujících na lanové dráze na Petřín. Nejvytíženější je klasicky lanová dráha během letní sezóny. Lanovka znovu vyjede na trať v sobotu 8. prosince. Až do března pak bude jezdit v takzvaném zimním provozu v 15-minutových intervalech. Lukáš Kubát, Televize Praha.